Ty jsi se taky v rozhovoru s Lily Virtualku vyjadřoval k dokumentu Leaving Neverland. A za to teda si to strašně schytal v komentářích. Jo, to mi někdo říkal. Já jsem teda neměl jako čas je pročítat, ale... Ty se tam k tomu vyjadřuješ pozitivně, že se ti ten dokument líbil a že tomu věříš. A tam teda... v komentářích je totální smršť, jakože už to bylo několikrát vyvrácený, že to je tendenční, že tam je jenom jeden pohled v tom dokumentu, což je jako pravda, mně to přišlo, že to byl opravdu jenom jeden pohled, samozřejmě ten druhej tam nejde moc ukázat, Michael Jackson je mrtvej, ale mohlo tam být jako třeba názor těch, co s ním přišli do kontaktu a říkali, hele, mně se nic takového nestalo. A tam ten dokument mě přišel, že byl jenom o těch dvou, který tvrdí, hele, mě Michael jako zneužíval. No jo, jenomže koho postavit proti ním, protože jenom oni Macaulay dva Culkin u toho doopravdy byli. Že? Všichni ostatní by byli jako kámoši blízký, bývalí pracovníci, nevím, asistenti Michaela Jacksona, který ale někdy za těma zavřenýma dveřma těch ložnic nebyly. No. Ale těch dětí bylo jako víc, to nebyly jenom ty dva. Já trošku měl u nich jako pocit, že prostě z toho získají tu slávu, ty peníze. A určitě se tam dělo něco divného, ale pořád mi to přišlo taky jako blbý, že tam neslyším tu druhou stranu, že jsem si jako nemohl udělat z toho jednoho dokumentu názor, že mi to fakt přišlo jenom, ale Michael byl prostě špatný a chyběl mi tam ten druhý pohled, no asi takhle. Já přesně nevím, co je ten druhý pohled, jo, protože to by byl jedině jako Jacksonův, že jo. A... No, jsou děti, kteří neříkají, jako že no ono totiž zneužíval. Podle mě, já si myslím, že totiž vycházet z toho, že někdo chce získat slávu na tom, že se dozná, že byl zneužívaný nějakou jako superstar, že tuhle slávu nikdo z nás jako nechce. Že do toho jde jenom někdo a ti chlápci o těch jako trýznivých pocitech a o tom, že si mysleli, že to ustojí a o tom, že ho zároveň doopravdy zbožňovali, ale zároveň, že to jako překračovalo všechny jako meze a že to fakt bylo reálné zneužívání. Tak o tom mluví způsobem, kdy na mě to působí naprosto důvěryhodně. I včetně toho mixu, toho, že vlastně ho mají furt rádi a že zároveň pro ně jako spoustu věcí udělal, že jo, ten slavný choreograf říká, že jako svýho vyhlasu docílil, protože byl v kontaktu s Michaelem Jacksonem. Že oni to vůbec nezakrývají. Jako, že to mělo, že ta mince měla dvě stránky. A, to je, a v tu chvíli člověku dojde, proč to předtím několikrát popírali. Já nevím, mě někdo říkal, že jsem dostal, přesně jak mi to říkáte vy, že jsem dostal nějakou čočku za to, že jsem o tom dokumentu promluvil, jako že mi přišel dobře udělaný. A já jsem si potom teda googlil, jak to teda je, jestli, protože jsem vůbec už později se nesledoval, kam ta kauza šla dál. A našel jsem nějaký materiály, které jako popírají autenticitu těch výpovědí. Ale to jsou takový jako fake newsový jako pindy, jakože vůbec mi to nepřišlo, že doopravdy to někdo vyvrátil, že to je, protože jako každý může, že on se proti každému argumentuje nějaký protiargument. Jo. Já jsem tady před chvíli říkal, že psa nelze vycvičit, aby se vyčural. Vsadím se, že se může ozvat někdo, že on to umí, nebo že už to viděl, nebo že ten pes může být digitální, nebo jo, já nevím co, že je natočený na zeleném pozadí a dosazený. Prostě jako proti každému tvrzení může přijít proti tvrzení. Že? A to zažívám dnes a denně. Máme tady různý projekty Demagog.cz, který se snaží jako fakt říkat, co je a co není pravda, ale klidně by mohl vzniknout, že jo, jako projekt Demagog Demagoga.cz, že? Který by zase říkal, v čem selhal projekt Demagog. To je, až mi to někdy přijde, že to je nemocný, že některý lidi se snaží jako vlastně se skládat toho, jako hlavně sestřelit toho protivníka v tom jeho tvrzení. To teďka vyšel podobný dokument na Netflixu o Jeffrey Epsteinovi, jestli jsi viděl, což byl miliardář, který zneužíval nezletilý holky. A tam je to, asi tři díly jsem... A tam je to vlastně podobný v tom, že on už je taky po smrti, když to vyšlo stejně jako Jackson. A co mi v obou těch dokumentech přišlo, kromě toho, že to je teda ten jeden pohled, že on je ten špatný, že se tam moc neukazuje ty další lidi, kteří vlastně udělali něco špatně, a to, což třeba u Jacksona byli ty rodiče, kteří nechávali vlastně to dítě bez dozoru. A další u toho Epsteina, to byla ta jeho partnerka, která mi přišla, že skoro byla jako horší než on, nebo na stejný úrovni. Ale to je tam docela tematizovaná. A mě teda pro mě, ty rodiče, jsou v Leaving Neverland hodně silně jako zastoupený. Ta matka
jak vypráví, že jí postupně Michael stěhoval dál a dál, že vlastně no, potom no přesně, to chodila, si pamatuju. No ale to mě, jako že jo, tam těch věd je miliarda a tahle tam mi utkvěla. Kdy ona popisuje, jak přišla k těm dveřím a poslouchala, co oni tam dělají. Čímž se vlastně doznává, že jí to bylo celý podivný, že jako s jejím dítětem spí dospělý chlapík v posteli. Ale na druhou stranu si řekneš, je to Michael Jackson, že jo? Vlastně. No jasně, no a zároveň ona říká, že jo, že to bylo prostě kouzelný a co všechno zažívala, jaký dárky a že nechtěla o tohleto jako spojení přijít. Hmm. Ale že jí to přišlo divný, že vždycky se ptala, proč nebydlí v obdveře. A oni nějak něco vyříkali, že prostě z kapacitních důvodů jí musí dát o 4 patra jinde. Tak do jiného hotelu. Protože 300 metrů jako až za stájema a za klokanama. Takže mě to třeba, to je jedna z věcí, která mi utkvěla, jak je vidět, že si ta máma jako lhala do kapsy, ale protože se nechtěla jako vytratit z toho kůželu toho světla tý superstar, tak radši to nějak v sobě jako celý spolkla. A to tam ty rodiče, ty jsou tam pro mě možná mrazivější, jak celý že Michael Jackson, který už k tomu právě nic neřekne. Jaký další dokumenty bys mohl nějak vyzdvihnout, až už třeba z české tvorby nebo ze zahraniční, kromě teda Leaving Neverland, který jsi zmiňoval? Co je podle tebe dobrý dokument? Ježišmanko, to je těžká otázka. Kromě těch tvých teda? Hele, já jsem, tak odkázal bych k takovému jako jemnému, křehkému filmu Martina Marečka, je to poslední film Martina Marečka, který se jmenuje Dálava, což je, já to úplně v krátkosti, příběh rodiny, kdy ta maminka se náhle ze dne na den sebrala a s dcerou odjela někam jako hluboko do Ruska. A ten otec vůbec nechápal, prostě najednou mu zmizela žena a dítě a on zůstal se synem. A ten, je to příběh, kdy on se s tím synem v pubertě vydává jako vlastně taková road movie, jako smutně veselá, protože je to vztah otce s pubertákem a společně hledají mámu a dceru a ségru. No, tak takový jako napínavě meditativní záležitost, ale strašně jako hezky udělaná. A teď jsem vlastně dneska dopoledne jsem dokoukal sérii na Netflixu, jak ono se tady pro boha jmenuje, něco jako Stvůra odvedle, nevíte? O tom John Demiani. Jo, to jsem viděl. No, jak se jmenuje, se to Stvůra? No. Ne, Stvůra odvedle. Nějak takhle se to jmenuje, no. No, já nevím, jak se to jmenuje v originálu. To je zase příběh. Teď mi to vypadlo. Ukrajince, který v roce 75 KGB Američanům dala zprávu, že naturalizovaný Američan je ve skutečnosti tak Ivan Hrozný alias nejkrutější dozorce z koncentráku v Treblince, který stál u vchodu do plynových komor a nějakou mačetou prostě naschvál ještě hlavně židovské ženy různě jako zraňoval. Jako nějaká strašná stvůra. A oni si prostě řeší se asi v 5 nesmírně napínavých dílech, jak to bylo, protože celý ten proces, který se odehrál v Izraeli, tak byl zaznamenán. Ale jak nebudu spoilerovat, ale má to neuvěřitelný napínavý průběh. Mně to taky přišlo skvělý, tak teďka ať minutu neposlouchají ty lidi, co si to chtějí pustit. Co si myslíš, byl to on nebo nebyl ten Ivan Hrozný? Já bych si taky chtěl pustit, pánové, ale... Já jsem si právě načítal různé věci ještě jako z otevřených zdrojů. No není to on. Jo? Není to on. Já si taky není myslím, to on, že není to ale, on, ale je to prostě nějaký dozorce. Ale je to někdo, no. Kdo by si zasloužil to tež, co tak, by si zasloužil jo, on. To si myslím taky. No. Okay. Takže protože... No. A tady, ono wikipedový heslo na to odpovídá dost, mi přišlo vyzdrojovaně a důvěryhodně. No, ale je to zase takový to někdo jiný řekl, no tam je to všechno špatně, já jsem ještě našel tamhle něco úplně jiného. Každý si najde to svoje. No. Ale je to ale právě dobrý v tom, a to je teda mimochodem Leaving Neverland, že celý to rozčilování, jestli to Michael udělal nebo neudělal a jestli to tenhle ten chlapík udělal,
to podle mě není možná tak důležitý, jakože na tyhle ty pořady a dokumentární série by podle mě člověk neměl koukat, aby jakože se dozví, jak to teda bylo. Jo? To podle mě nejsou jako prokurátorský vytesaný pravdy. Teďka, že jo, nevím, jestli jste zaznamenali, Jan Novák vydal 900 stránkový životopis Kundery, kde mimochodem ho jako obžalovává z různých věcí, ale člověk by podle mě to měl vždycky vztáhnout spíš jako k přemýšlení o téhle době a o sobě. Jo, jakože já to nevnímám tak, že to jsou nějaké jako obžaloby, na základě kterých někdo ještě bude jako trpět. Že je to spíš pojďme se zamyslet, jestli my sami někoho nepoužíváme nebo nezneužíváme, jo, že takhle bych to vnímal. Jo, a je to vůbec jako hádanka, že jak to jako bylo a jenom sledovat ten proces je mnohem zajímavější, než jaký je ten výsledek.